Boháč a chudák. Byli dva bratři, jeden bohatý, druhý velmi chudý. Jednou hlídal chudý svému bohatému bratru snopy na poli a seděl pod kupkou. Spatřil bílou ženu a nazbírala klasy, jež to zůstaly na záhonech, a strkávala je do kupek. Když pak k němu došla, chytil je za ruku a tázal se jí, co je zač a co tu dělá. Jsem tvého bratra štěstí a sbírám ztracené klásky, aby měl víc pšenice. A prosím tě, kde pak je moje štěstí? Otázal se chudý. Na východě, řekla vidma a zmizela. I umínil si chudý, že půjde do světa hledat svého štěstí, a když jednou z rána už odcházel z domova, nenadále vyskočila ze zápecí bída a plakala i prosila, aby ji taky vzal sebou. Oj, moje milá, řekl chudák, jsi velmi slabá a cesta daleká, nedošla bys, ale mám tu prázdnou lahvičku, umenši se, vlez do ní a já tě ponesu. Bída vlezla do lahvičky a on nemeškaje zandal ji zátkou a dobře zavázal. Potom na cestě, když přišel k jedné bažině, vyndal lahvičku a vstrčil do bahna a tak se bídy zprostil. Po nějakém čase přišel do velikého města a nějaký pán vzal ho do služby, aby mu kopal sklep. Platu žádného ti nedám, řekl, ale co kopaje najdeš, bude tvé. Když tak nějaký čas kopal, našel hroudu zlata. Dle úmluvy náležela jemu, ale on dal přece pánovi polovici a kopal dále. Konečně přišel na železné dveře, a když je otevřel, byl tu podzemní sklep a v něm nesmírné bohatství. Tu slyší z jedné skříně ve sklepě hlas. Otevři, pane můj, otevři. I pozdvihl víko a ze skříně vyskočila krásná pana. Celá bílá. Poklonila se mu a řekla. Jsem tvoje štěstí, jehož si tak dlouho hledal. Od nynějška budu s tebou i s tvou rodinou. Na to zmizela. On pak o to své bohatství opět se podělil se svým bývalým pánem i zůstal mimo to nesmírným boháčem a jmění jeho den ode dne se množilo. Přitom však nikdy nezapomněl na svou minulou nouzi a činil chudým toho města mnoho dobrého. Jednoho dne procházeje se po městě, potkal svého bratra, jenž sem přijel za svým obchodem. I vzal ho sebou domů a vypravoval mu obšírně všechny své příhody, jak viděl jeho štěstí na poli klásky sbírati, jak a kde se své bídy zprostil a jiné věci. Hostil ho u sebe po několik dní a potom mu dal na cestu mnoho peněz a ženě i dětem jeho mnoho darů i rozloučil se s ním bratrsky. Ale bratr jeho nebyl upřímný a záviděl mu toho štěstí. Ubíraje se domů, neustále přemýšlel, jak by na bratra svého mohl zase bídu poslati. A když přijel k tomu místu, kde bratr jeho lahvičku v bahně pochoval, hledal, dlouho hledal, až ji zase našel a hned otevřel. V okamžení vyskočila bída ven a před očima jemu rostouc, začala kolem něho radostně skákati a objavši ho, líbala i děkovala mu, že ji z vězení vysvobodil. A za to vděčna budu tobě i tvé rodině až do smrti a nikdy vás neopustím. Darmo se závistník vymlouval, darmo ji posílal k prvnějšímu pánu, nikterak již nemohl bídy z krku pozbíti ani prodati, ani darovati, ani zakopati, ani utopiti, neustále mu byla v patách. Zboží, které si domů vezl, pobrali mu na cestě loupežníci, dostav se domů žebrotou, nalezl místo svého stavení hromadu popele a z pole mu zatím úrodu všecku pobrala voda. A tak nezůstalo závistivému boháči nic, než toliko bída.